Příchod nového roku lidé oslavují od nepaměti. Většina zemí se řídí gregoriánským kalendářem, podle kterého ten první rok, ten nový rok, připadá samozřejmě na 1. ledna. Ale v některých kulturách, které vycházejí z jiných kalendářů, jako je juliánský nebo lunární, slaví nový rok trošku jinak. Je tam rozdíl nejenom několik dnů, týdnů, měsíců, ale dokonce i roku. No a já jsem si pro vás připravila asi takové 3-4 země, kde mě příchod nového roku zaujal, protože je slaví trošičku netradičně. Tak pojďme rovnou na to. Například v Peru, tam se prostě poperou. Peruánci uzavírají rok poněkud z ostra. V jedné provincii každoročně pořádají bitky, během kterého se ulice promění v takový ring, no a prostě lidi si mezi sebou ručně a stručně vyříkají to, co je trápí. Ta rvačka je samozřejmě dobrovolná a po bitce následuje usmíření, no a pak už do toho nového roku můžou všichni stoupit s čistým štítem. Naopak ve Španělsku se Silvestr točí kolem vína. Španělé se snaží s každým z prvních 12 úderů nového roku sníst jednu bobuli hroznového vína. Celkem tedy 12 bobulí, každou za jeden měsíc. Tradici už v 19. století započali vinaři v provincii Alicante. Naopak střepy před vchodovými dveřmi rozhodně nejsou následky nějakých výtržníků nebo vandalství. Právě naopak. Dánové, stejně jako my, nebo třeba Řekové, věří, že střepy přinášejí štěstí a proto rozbíjejí talíře o dveře svých přátel a známých. Po celý rok si pro tento účel schovávají nepoužité nádoby, no a čím vřelejší vztahy, tím víc nádoby před dveřmi rozbitého. No a třeba taková Etiopie, ta letos přivítala teprve rok 2016. Jak je to možné? Etiopský kalendář má totiž 13 měsíců, 12 po 30 dnech a 13. má 5 nebo 6 dní podle toho, jestli je přestupný rok. Mají zpoždění zhruba o 7 let a 8 měsíců, to znamená, že nový rok tam připadá na naše 11. nebo 12. září. No a právě to letošní 12. září, tak Etiopané oslavili rok 2016. Myslím, že už vím, kam pojedu příští rok slavit narozeniny. O skoro 8 roků míň. Dobrá země, dobrá, napíšu si na seznam, no prostě jiný kraj, jiný mrav platí na nový rok dvojnásob. Když se den zešeří a zvonek zacinká, přichází do dveří má dětská vzpomínka. Zavoní z kořicí medem a vanilkou, jsem v naší světnici, jsem zase s maminkou. Cukroví, to bývá ráj voňavý, dětská tvář rozjasaná, už jen táta o tom ví, snad mě zase osloví. Maminčino cukroví, to vůně láskou požehnaná. Když sníh jak pápeří snáší se z lehínka, přichází do dveří má dětská vzpomínka. Počítám potají dárečky schované, než vločky roztají, štědrý den nastane. Maminčino cukroví, to býval ráj voňavý, dětská tvář rozjasaná, už jen táta o tom ví, snad mě zase osloví. Maminčino cukroví,